Zdraví vás u dalšího podcastu Žít nepřežívat, který jsem si nazval Zdroje naděje. Zdroje naděje asi proto, že když v posledních týdnech čtu zprávy a mluvím se s lidmi, tak si uvědomuji, že není jednoduché minimálně v srdci nebo v mysli si udržet nějaký takový pozitivní nebo nadějný postoj. A v tomhle mě inspiruje král David, což byl vlastně židovský král, který když třeba někdy prožívali nějaké těžkosti, tak je tam taková zajímavá věc, že on někdy tak jako oslovuje svoji vlastní duši. A právě jeden takovou myšlenku, kterou tam má, tak říká: dobrořeč má duše Hospodinu, nezapomínej na žádné jeho dobrodí. A já to chápu tak, že vlastně on chce připomenout svoji vlastní duši, jaký má vlastně dobrodění nebo co dobrýho v životě má. Ne proto, že by jako chtěl nějak ignorovat třeba ty negativní věci, ale připomenout si, že tady jsou stále ještě dobrý věci, které jsou potom takovým základem, že člověk zvládá i ty těžké, se kterými je třeba konfrontován. A tak já bych vlastně tak jako pro sebe, ale snad i pro vás, tak jako si shrnul, co jsou vlastně takové ty moje zdroje naděje a snad to může být pozbuzením v tom, že zjistíte, že vlastně buď máte podobné, nebo jich máte třeba mnohem víc. Tak já jsem si tady jako první napsal sluníčko. Že prostě teďka poslední týden, nebo jestli už to je díl, ráno vlastně většinou svítí sluníčko. A to musím říct, že je takový příjemný, pozitivní a zase jsem začal chodit na procházky po ránu a je to prostě příjemný. Další věc, mám kde bydlet. To je vlastně, já nevím, no, zase nově mi to vyniklo, zvlášť když se dívám na ty lidi, kteří musí utíkat ze svých domovů a hledají nějaké přístřeší tady u nás nebo v jiných zemích, tak prostě chci jenom si uvědomit, že můžu být vděčný, že mám kde bydlet. Další takový zdroj naděje je vlastně moje rodina, manželka, děti, že zase příjemný s nima bejt, nějakým způsobem si s nima povídat. Prostě rodina. Další takový zdroj naděje, že stále ještě mám práci, i přestože byl covid a přesto všecko, co se děje, takže mám práci, nemáme úplně nulu na účtu, máme z čeho žít, i když teďka, že ty různé ceny se zvyšují, tak zatím stále i v tomhle prostě se, je to dobrý. Další zdroj naděje, to jsou vlastně přátelé, se kterými mohu sdílet právě to, co mám na srdci. A ještě potom bych možná řekl zvláště přátelé, kteří nějak nejsou třeba plní strachu a nějaký takový negace, ale v rámci toho, co prožíváme, tak to třeba můžeme spolu sdílet, ale zároveň i společně hledat nějakou naději a určitý pozitivní přístup k tomu všemu, co se děje. Další zdroj naděje jsem si tady napsal jako naše vláda. Já musím říct, že jsem docela vděčný za současnou naši vládu a za to, jak přistupují k celému tomu problému. A s tím asi souvisí, že já se přiznám, že jsem velice vděčný i za tu atmosféru v naší zemi ohledně otevřenosti uprchlíkům, zvláště když to srovnám s nějakou ještě velice nedávnou dobou. Tak vlastně jsem velice vděčný, že se to změnilo a že jsme v naší zemi teď nějak otevřeni a chceme pomoct a chceme nějak pomoci těm, kdo jsou v nějakých těžkostech. Další zdroj naděje je pro mě to, že vlastně já nevím, tak nemám, jako nevím jako ty statistiky, ale zdá se mi z toho, co můžu číst, že vlastně většina těch lidí, kteří přicházejí z Ukrajiny, tak sem přijíždějí nejenom jako, že tady budou jako čerpat nějaké dávky, ale že chtějí pracovat, podílet se nějak konstruktivně na
tom, na té naší společnosti, na tom, co chtějí vlastně pracovat. Prostě, že to je konstruktivní přístup a to je pro mě zase vlastně až takový příklad, že vlastně tihle lidé chtějí něco dělat, že jako nechtějí jenom sedět a nějak se jako trápit tím, co se stalo, i když samozřejmě asi taky takové chvíle nebo možná nějaký delší období mají, ale vlastně chtějí něco dělat a vnímám to, že jsou vlastně pro nás požehnáním i tím, že přišli a tím, že se snaží být nějak prospěšní. Další takový zdroj naděje, který jsem si tady napsal, je historie. A teďka ne proto, abych jako hledal paralely a neustále srovnával, jestli to je stejný jako tohle nebo tohle, ale spíš, že vlastně v historii, že jo, lidstvo nebo já nevím, u nás v Čechách, prostě jsme zažili už mnohé těžké věci a zároveň se nakonec vždycky našla nějaká cesta dál a něco nadějného. No, další věc, kterou jsem si tady napsal, která vlastně mě taky provází, zvlášť teďka od té začátku té invaze. Jeden taková myšlenka z Bible, která říká, tam, kde se rozhojnil hřích, tam se ještě více rozhojnila milost. A vzhledem k tomu, že já nějak věřím tomu, co je napsané v Bibli, tak si říkám, že, nebo tak je to taková výzva, jestli tomu teda věřím, zvláště v této době, ale když teda jakoby si řeknu, jo, to jako já prostě to vnímám, že tohle to je pravda, tak je to pro mě obrovským pozbuzením, že i když se rozhojňují třeba nějaké zlé věci a jak Bible tomu říká hřích, tak ale zároveň z hlediska toho, čemu já věřím, tak zároveň je k dispozici o to více milosti nebo lásky a věcí, které mohou zase obrátit ty zlé věci v něco nějakého pozitivního. No a vlastně poslední, co jsem si tady dal, to je jako internet. A já vím, že internet a virtuální svět, že často se o něm spíš mluví v negativní podobě, ale já vlastně si uvědomuji, že díky internetu se mohu dostávat i k nějakým informacím, které jsou pro mě zase i pozbudivý, protože jsem prostě, já nevím, slyšel, četl nebo viděl takový svědectví nebo to, že mnozí lidé tam na Ukrajině zažívají úžasné až takové zázraky, kdy právě prožívají takovou nějakou zvláštní ochranu, že někde jsou, pak podejdou a třeba zrovna tam pak dopadne nějaká raketa nebo něco takového. Tak zase, že to, nejde, je to drsný, ale zároveň je úžasný, že i v těch složitostech se vlastně dějí i dobré věci. Takže, a to já se dozvídám skrz internet. Zase tak často v těch novinách nebo tak, tam většinou píšou spíš o těch, možná bych řekl, těch jakoby zprávách. A zase oni to jsou pravdivé zprávy, spíš ty jako drsný. No, takže zdroje naděje. Tak já jsem si vlastně tady teďka spolu s váma shrnul, co jsou nějaký moje zdroje naděje v této době, která vůbec není lehká a vlastně bych chtěl nás všechny pozbudit, abychom si nějak uvědomili, že stále i v této době máme mnoho dobrých věcí a ne proto, abychom zavírali oči před těma nepříjemnýma, ale spíš, aby nás to pozbudilo v tom, že vlastně máme určité zdroje k tomu, abychom se popasovávali s těma složitostma, které teďka prožíváme a které možná ještě nakonec jsou před námi. Takže přeji vám, abyste také měli dost zdrojů naděje tváří v tvář třeba různým nelehkým situacím, zprávám, stavům, které prožíváte.